se rádil se vzácnou tvrzenou vadou, ze kterou se rodí jedno dítě z milionů. Jmenuji se Pavel Tauchman, je mi 25 let a jsem invalida. Dlouho jsem si to neuvědomoval, ale opravdu jsem. Poprvé si to všimli, když jsem byl na základní škole. Když jsme se převlékali na tělocvik, zjistili, že ho nemám. Samozřejmě se mi začali smát a já utíkal domů s brekem. Jeho fotek z dětství mnoho není. Rodiče se za něho tak trochu styděli. A terčem posměchu jsem i na vysoké škole. Nejprve jsem se snažil svůj handicap zamaskovat, ale postupem času jsem zjistil, že to stejně nemá cenu a začal jsem se vyhýbat lidem. Pavel to opravdu nemá lehké. Stačí se jen podívat na novinové titulky a hned si můžeme udělat obrázek o tom, jak se naše společnost k ubožákům bez obočí chová. Odcizení od společnosti měl za následek jediné. Zavřel jsem se tady na pokoji a začal jsem chlastat sám. A myslíte, že je nějaká cesta z této situace? Momentálně jsem od VZP obdržel protézu a můj psychiatr mi řekl, ať s ní zkusím jít mezi lidi. Pavel má před sebou ještě dlouhou cestu k návratu do společnosti a jen čas ukáže, zda bude úspěšný. Se spánky z břidlicových střech, se zády rtutě na oknech, páry z broušenýho skla, se stehny váhy, tě každej zná. A když tě ochutná,